Jakou máme dneska polívčičku? Je úterý. Já se neptám, jestli je úterý, já se ptám, jakou máme polívčičku. Je úterý, tak je cibulačka. Úterý, cibulačka. Zajímavé, pane Bouvary, že u nás, tedy u nás ještě doma, cibulačka bývala vždycky ve středu. U nás v pátek. To jsem vždycky útek z baráku. Rychle zajíst chlebem. Prostě, vy používáte chleba spíš jako housle. Kdybyste dovolili, já vám ukážu. Chleba totiž boží dar je třeba umět ukrojit. Ne, sakra, to není chleba, to je kovadlina. Hezbanko! Jak to, že tady máte tak tvrdý chléb? Pečeme jednou za tři neděle, tenhle budeme jíst ještě týden. Snad vy. O, kuřátko, miluji kuřátko. Jo. Klopilo trochu hlavu, tak jsem ho podřízla. A co bude ještě dál? No, slanina a vejce natvrdo, na doražení, jako vždycky. No tak sláva, jsem s tím. A to kuře? Jo, to bude v nás dřív, než se vrátíte. Běžte. Kolego, jaký choroby může mít kuře? Nemám tušení, příteli. Slyšel jste něco o slepičím moru? Avšak v tom případě by nevěšelo hlavu. Ano, ona říkala klopilo. Že by bylo stydlivý, to je nesmysl. Nebo melancholické. Melancholické kuře. Nesmysl taky. A nebo závrať, přímo závrať. Dejte se vysmát, kuře, závrať, celý život tak nízko nad zemí. To je pravda. V žádném případě ve statku, za který jsem dal 120 000 franků, nehodlám jíst pochybná kuřata. Nehledě k tomu, že ta baba se mi nelíbí, má takový divný oči, husí. A ovšem, co teďka s ním? Prosím? Co teďka s ním? No tak já s ním, ta vajíčka s tím slaním. Ale nemyslím, co uděláme s ním. Jo, s ním. Pane Bouvary, pod oknem dole je pes. Všiml jste si pes. Vidíte psi? Ale ne, já myslím to kuře. Jo, tak probíš. Dávejte pozor na dveře, ano. Kdyby ta baba šla pískněte, prosím. Ano, klid. Daisy, Avigo. Jde ho. Talíř. Vymění talíř. Příbory tam si vemte. Další chod. No. Kde je kuře? No, však jsme říkali, že ho sníme, než se vrátíte. I s kostíma? No jistě, kostičky ovšem jsme hodili do krbu, aby dům neopustili dobří duchové. No to je hezký, na duchy já moc věřím. Bažant. Vy tady pěstujete bažanty? Jaký bažanty? No tohle je přece typický bažant. Kde ten pes ho ulovil? Patrně v lese. Ale kde si ho upek? Takový bažant, to bych si dal. No výborně. Tohodle bažanta budete mít zítra k obědu.